Přišlo v 5 hodin ráno za mail, ty vole. Mám poslední šanci koupit si, vole, ten, vole, Founders Bank, vole. No, o mě teďkon chodí často maily o tom, že se otevřel ten head start. Si nějak nevšiml, že už hraju třetí den. Tak nevím. Hej, my jsme na to půlkové. Nekecej. To je snad poprvé za tu dobu, co hrajeme spolu, ty No, jo. myslím si, že snad jo, ty jo. Fakt myslím, že to je první to play platoon, ty jo. Tak já už mám ten topový kanon. A ještě nemám topový motor a topovou munici. Já už jsem zjistil, co to je ten tančík dole. V tom damage panelu. V tom vlevo dole. Jo, tak kamo. No. Jo. Taky nevěděl, víš co. Já furt nabíjím 743, ale. Já 784. Na petlu. Ne, no, to je 54. Jo, ty je s 54. Si odjedu double, co má posádka dobře. Já se na to koupil teďka automatický hasičák. Myslím, že jsem ještě nehořel. Už jsem dvakrát zapálil T-54, ale ještě jsem nehořel. Chceš vidět, jak budeš hořet? Já mám spolu. Mám tam hečko. Vítám a neprocpu 15 boků, to je špatná zpráva. No ban, vole. Ani na vanu, vole, nešlo. Prosím tě, ta šipka dolů nad tím tankem, to je Artina, jo, že tam střílí. Nevím. Ty vole, no pen, vole. Už musím dávat pasy, ty vole. Ty jsi mi podal akorát před kanonem, ty vole, když jsem chtěl střílet. Jo, dík. Zeruje T-54, PT-76. Ty vole, ten auto je mi tady úplně na píču.
hostile tank. Loader AP. Loader P. Loader AP. The hit is hard. Okay. No. To budu muset se psem. Okay. Tady otravuje vlčák. Ty budeš rád ještě, nebo už půjdeš do práce, veď za chvíli asi. Ty umírám. To budu maximálně do 12. Možná... To je půl hoďky, ne? Tak jo, hlavně, dík za hru. Jo, taky. No, když tak večer se uvidíme. OK. Tak jo, čus. Okay. Oh.